Takže čau lidi, já vás vítám u prvního videa na hru Shaken Fidget. Natáčel jsem už druhou hru. A jako natáčel jsem teda jinou ještě hru dneska. Já to bylo, kde jsem 3. A já to dneska udělám jenom takový jakoby průzkum na světě 23, ale potom mám ještě postavy na S21, 20 a 19. A dnes 19 jsme před pár dny schodili toho vulkanického ducha zlev a teď jsme nějaká jílovo 146. No takže tohle je náš cech, jako tady je Tomas Bohno, to je vocen a od něj znám heslo, protože my jsme kámoši, že jo, jako by založil, no prostě to je fuk, založil tu postavu u mě. Benz, to je borec, on má epic, ale to má nový, on má nový epic, to je borec. Bude ta pozice 138, no, zef. Sám má dobrý epic, jako, ale naštěstí teda všechno na 17, to je výborný, to je luxus. Frost, to je taky dobrý, akorát nechybí mu ta, tahle, jak se to jmenuje. No, klobouček. Epic to je dobré a to je docela, jako, že na slavu 16. To je Matazama, ten je asi taky nový, jako, má dobrý epic teda. To jsem já, epic ještě nemám, ale jako, no prostě nemám. Tady ty, jo, tady ten má epic 640, ale nic, žádný epic je. Slavstá tenhle už, ale pozvaný jenom. Já teď jenom řeknu, čus lidi, můžete pozdravit ve videu, takže ještě řeknu. No já tu furt jsem, ještě si musím teda opravit tohle, já tam mám vůz místo čus, takže... A jako dneska to je prostě jenom, abych vám to ukázal. Já vím, možná tady máte představu, přijďte na našeho cechu youtuberi, že jsme byli jsme pozice jedna, ale se sadili nás. No, zautočili nás Edu tento zi. Účastní. Tak to nedáme. No, nedáme prostě. To vám řeknu rovnou. A teď zkusíme podzemí lstivýho vampíra. Pardon, načti se, jsem, jak se vám to seklo. Takže já to asi za chvilku střihnu, protože se nám to seklo a za chvilku jsem spadl. Takže čau lidi, jsem zpět. Už jsme se to konečně dostali, protože jsme měli menší lagy. Tak a je to 15, teda 16 a 15. Jako mohl bych ho dát, kdybych jsem párkrát vyhnul. A už by mohl padnout epic. No, no, kritik to se nepočítá, to se nesmí. To se nesmí. Ty ve kouříček, dáme, asi dáme jednu hubičku, protože mám ještě, my jsme udělali kvěst za houbu. Načti se, tady bylo strašně lagy. Já nevím, já to asi vždycky střihnu, protože se to strašně laguje, že jo. Co se omlouvá. Zdrželi, já jsem tady zpět, tak zase se byl lagy. No takže my jsme před chvilkou říkali, že si dáme houbičku, vylepšíme sílu. Máme, no. Takže dáme houbičku. Aspoň jedno. Vyhnutí, což je výborné, a on se vyhnul taky. Vyhnutí, to se nepočítá, to se neplatí. No to teď jsme ubrali jenom půlku, což je špatné, hodně špatné. Takže jsme prodělali houbu, zkusíme gogy. A teď už nemám nějaký cechu, co jsme prohráli. Jo, ne, vyhráli, a to se na to nějak loglo. Jsem mám takový pocit, tam bylo napsané, že jsme prohráli. A já si nakonovám za lagy, co jsem už asi sice dělal, ale jako, budeme udělat to ještě jednou. Sít slavy, ukážu vám pozici 1, což byla naše bývalá pozice. Kde jsi šop? Děvčav. Oni tady jsou 40, no tak to jo, že fuck you, ale... Jako myslím, že jsme taky po dobrý cech. Drž hubu Martina, tady je můj blbý brácha, prostě který do toho videa furt bude kecat a já na ně kašlu, takže jako... No to je fuk. Hele, já vám zatím nevím, co bych vám ukazoval, třeba ukážu od pozice 1 do pozice 10. A potom bych vám ukázal, ten má hezký epík. Ten za chvilku už bude mít střepy. A zase můžu. No a na kilometrik. O sakra, svině. No, challenge smoothers, tady ten taky dobrý, tady má každý skoro, protože taky jako to bylo. A kouzelníček, tak vybrný, pozice 7, 8, 9, 10. A dáme drsty shop, ukážeme tady ten cech.
tady pozice 1, že? To je pozice 16, 17, 10, 2, 30, 7, 8, 12, 26, 8, 4. Jenže tento svět teď nevím, kdy začal, myslím, že pátek, a teď kolika je dneska? 9. tak v pátek bylo 6. Ne. Ne. No tak prostě teď nevím, 5. ne. 3. 4. myslím, pátek to bylo, začalo ve 16.00, začalo ten prostě je to 23. Jestli máte postavu, tak mi napište. A jako my vás můžeme pozvat, uvidíme, jak se dohodnete. A jestli budete houbaři, tak buďte, tak vás pozvat. A on už má zlatý app, tak datel, ty to je fakt, ne, to je fakt, já nevím, proč je zlatý ten, profo, to je fakt nehovno, je to ještě bar, to je datel prostě. A jako, prostě datel, no, co vám k tomu řekneme víc, jo, a okřidlený, jo, prostě jako vždycky houbař. No, a to je Radegast a tady poslední v cechu Dirty Shop. Já teď mám quest, že jo, tak nic jakoby, jako se bych vám o tom řekl, že jo. Tady už vás pozvadil, čau, Frost. No, jako, fuck. Ale tady nějaký houbaře tu máme, že jo, tohle je houbař, není, jo, tohle podle nás je. Ale, jako a teď nevím, jako bych vám kazu. No, máte se máte, tak asi to bude konec, já se kouknu, jak dlouho jenom natáčíme, že jo. Tak pardon, to bylo tak 6 minut, no to ještě je docela hodně krátký, ale jako já myslím, že to zatím může stačit. Potom natočíme nějaký další video a jako asi čau lidi.